jste přijali pozvání na dnešní den sem k nám na konzervatoř. Já si myslím, že není nutno osobnost, která nás navštívila, představovat, konečně jste to dokázali s tím přivítáním. Nicméně jsem přesvědčen, že ne každý. Části dnešního dne, to znamená v tom dopolední matiné, se seznámíme s Petrem Eberem jako skladatelem. Vy se určitě mnoho jeho děl znáte a jistě bude zajímavé si některé z nich poslechnout v podání našich studentů za přítomnosti právě skladatele. No a ten odpolední seminář, který začíná zde ve 14 hodin, na který vás samozřejmě také srdečně zvu, zcela určitě dá odpovědi i na otázky jiné. Možná, že i na některou, která vás zajímá, která vás pálí. A protože pan profesor Eben samozřejmě je zvyklý pracovat s mladými lidmi, jsem přesvědčen o tom, že v tom dobrém slova smyslu vám bude k dispozici a zcela určitě vám odpoví na to, co se ho třeba budete ptát, co vás třeba bude zajímat. Jenom rád řekl, že se samozřejmě moc těším na tento koncert. Opravdu vím, že mladí už výborně to hrali. Opravdu, takže se moc na to těším, ale jinak musím vám říct, a já myslím, že už jsem to tady také řekl, že teď už měli mě už 70 let a už teď neučím, takže já teď daleko raději, jak si musím říct, mluvím hudbou než slovy. Takže já jsem plánoval, že ve 2 hodiny odpoledne spíš bych vám předvedl svou operu Jeremiáš, a to tak, že bych vždycky ke každé části něco k tomu řekl a možná něco k tomu zahrál na klavír a potom, že byste to viděli prostě na videokazetě, kterou jsem si vzal s sebou. Takže by to vás mohlo zajímat, doufám, protože je to jedna věc, která celkem ještě není tady tak moc známá. Je to církevní opera, která u nás vlastně neexistuje. No a tak to bych vám rád pak tam předvedl a něco k tomu ukázal. Takže to by mělo být odpoledne 2 hodiny. Ano, jistě. Já jsem, jak si to naznačil s tím, že jste si myslel, že by třeba na závěr mohla zůstat nějaká taková malá časový úsek, že by třeba bude-li zájem samozřejmě a bude-li, a já myslím, že ano, že byste na nějaké ty otázky současné hudební české kultury, současné tvorby české třeba něco odpověděli. No tak. O tom se ještě zase. Děkuji pěkně a teď se moc těším, opravdu.
Thank you.
Thank you.